pohodě. Že já vás vítám na přednášce o Flatpaku. Mé jméno je Jiří Eichmann a pracuji v brněnském Nerdhatu jako člověk, který má na starosti tým, který pracuje na desktopových aplikacích, jako je třeba LibreOffice, Firefox, Chromium a tak dále, takže věci jako Flatpak se nás bytostně týkají. Bych se chtěl na úvod zeptat, jestli tady už někdo z vás Flatpak nějak zkoušel. Zkoušel nějak, takže to je jeden jediný člověk, tady dva. Že většina, aspoň jste o tom slyšeli nějak, nebo zatím zaujala jaká ta revoluce v té distribuci těch aplikací. Já se pokusím tady během té přednášky vysvětlit vlastně proč ten projekt vůbec vznikl, jaká je jeho historie, co všechno umí, jak zhruba technicky funguje a potom, co se plánuje do budoucna. Takže tady úplně na začátku bych chtěl nastínit nějaké problémy s distribucí softwaru pro Linux. Takový typický formát nebo systém té distribuce v Linuxu jsou balíčkovací systémy. Balíčkovací systém to je nějaká jednotka toho softwaru, která je většinou v těch distribucích typicky provázaná s dalšíma pomocí těch vztahů, závislostí a tak dále. Takže typicky, pokud ta aplikace závisí na nějaké knihovně, tak ta knihovna je většinou podle těch pravidel těch distribucí by typicky měla být v nějakém jiném balíčku a ta aplikace by se na ní měla dynamicky linkovat. A de facto ta distribuce je potom jeden takový velký repozitář balíčků, které jsou navzájem provázané. A de facto nelze jasně definovat, co je vlastně ještě ten samotný systém a co už je nějaká ta aplikační vrstva nad tím. Jo, můžete mít prostě nějakou knihovnu a ta prostě někdo se na ní může dívat jako na něco, co by mělo být součást systému, někdo může říct, že to je prostě už ta aplikační vrstva. Nicméně toto není úplně tady to prolínání těch vlastně toho systému a těch aplikací má samozřejmě své výhody, ale i nevýhody třeba v tom, že tady k těmto, třeba k těm aplikacím a k těm systémovým částem by se mělo jinak přistupovat, co se týče třeba, já nevím, životního cyklu, aktualizací a tak dále. Typicky třeba uživatelé by chtěli mít co nejnovější aplikace, naopak ten systém samotný by měl být třeba pokud možno stabilnější distribuce, které to mají vlastně všechno v jednom repozitáři. Tady toto často dokonale nesplňují. Další věci, co tam ještě ty tradiční balíčkovací systémy mají za nevýhodu, je ten, že abyste ty balíčky mohli instalovat, tak potřebujete mít práva toho administrátora, roota. A de facto ta instalace toho balíčku je potom vykonávána v tom privilegovaném režimu a de facto vy tím dáváte jak kdyby přístup toho roota tomu autorovi toho balíčku, protože on může do těch instalačních skriptů zabalit prakticky cokoliv, což ten uživatel nemusí jednoduše vidět. Takže ta důvěra mezi tím tvůrcem toho balíčku a tím uživatelem musí být opravdu velká. Proto ty distribuce mají oficiální repozitáře, kde, abyste tam vy mohli dostat balíček, tak musíte projít nějakým zdlouhavým procesem, kdy prostě musíte dokázat, že umíte vytvářet balíčky, že nejste jen tak někdo prostě z internetu a tak dále. V momentě, kdyby třeba se Linux desktopový stal opravdu populárním jako třeba Android, a ten Google Play má dneska asi 2,5 milionu aplikací, tak tady ty balíčkovací systémy nebo ty procesy, jak v těch distribucích fungují, tak na takové množství nikdy nezaškálují. Prostě
Dneska ty, bych řekl, ty distribuce jedou hodně jako na hraně. Když si vezmete třeba takový, já nevím, Arch Linux, který má možná největší počet balíčků, tak má nějakých asi 50 000 balíčků. Pak se podíváte na GitHub a zjistíte, že tam je třeba 10 milionů open source projektů. Takže kdybyste z toho 90% odstranili jako naprosto nesmysly, tak tam pořád máte milion projektů a ten Arch Linux, který má třeba nabídku toho softwaru největší, tak z toho dokáže pokryt třeba 50 tisíc. A to se bavíme o tom, že GitHub je jenom jeden z mnoha těch infrastruktur, kde se ty projekty dají sbírat. Takže dneska vlastně ty distribuce samotné nejsou schopné jak kdyby škálovat, aby byly schopné pokrývat jenom ten open source svět. Takže je potřeba přijít s něčím, co je lépe škálovatelné. A pak je tam ještě ten třetí aspekt, ta instalace toho softwaru. Samozřejmě je tam to, že ty balíčky musíte instalovat pod tím routem, takže tam musíte mnohem víc důvěřovat. Další věc je, že de facto ten software instalujete do otevřeného systému. Takže vy si deinstalujete nějakou desktopovou aplikaci, tak typicky běží pod tím vaším uživatelským účtem a má de facto přístup k vašemu domovskému adresáři, k veškerým těm datům, které tam máte uložené, případně pokud běží na X serveru, tak má de facto přístup k veškeré té komunikaci v těch všech ostatních aplikací, což je zase něco, když chcete instalovat aplikaci třetích stran, které a priori nechcete moc důvěřovat, tak to není úplně ideální. Takže to jsou ty zhruba problémy, které se ten Flatpak snaží řešit a z toho se odvíjejí potom ty cíle, kdy vlastně ta třetí strana, no nějaký typicky ten Flatpak se momentálně zaměřuje spíš na ten software třetích stran, aby moc jako neduplikoval zase práci těch distribucí a těch balíčkovacích systémů. Takže ty třetí strany vlastně můžou díky tomu Flatpaku vytvářet a distribuovat své aplikace pro více distribucí, prostě vytvoří jednu instalačku a to můžou uživatelé nainstalovat na Fedoře, na Debianu, na Ubuntu, na OpenSUSE a tak dále. Takže což je taky, pokud jste nějaký vývojář nějaké aplikace, která třeba není v těch, nemá nějaké správce balíčků v těch distribucích a tak dále a chcete to distribuovat Linuxovým uživatelům, tak musíte prostě vytvořit několik, musíte vytvořit minimálně deb balíček, RPM balíček, a tím pokryjete sice většinu, ale ne všechny distribuce, že není to úplně optimální. A nehledě na to, že třeba tam často musíte potom testovat, jestli se ta platforma, ta distribuce pod tím balíčkem nezměnila a jestli ten balíček pořád funguje a podobně. No a pak je tam ta další věc, tím, že vlastně toto chceme otevřít těm vývojářům těch třetích stran, taky chceme, aby ti uživatelé a priori nemuseli těm třetím stranám tolik důvěřovat, to znamená, aby byli schopni instalovat ten balíček, ten Flatpak bez práv routa, a hlavně, aby ta aplikace samotná měla nějaký, pokud možno co nejvíc omezený a kontrolovaný přístup do toho zbytku systému. Aby prostě neměla přístup ke všemu, ale měla přístup jenom k tomu, k čemu jí řeknete, aby měla. To jsou takové dva základní cíle, co ten Flatpak má. Co se týče historie, tak autorem je Alex Larson. Od toho se odvíjí i ten název. Flatpak se to jmenuje, ono se totiž původně jmenovalo, jak tam můžete vidět, XDG App. To XDG je zkrátka, která se používá pro Free Desktop projekt. Nicméně z marketingového pohledu to jako není úplně šťastný název, tak Alex se potom rozhodl pro Flatpak a ten název si vybral kvůli tomu, protože už podle jména si poznáte, že je ze Švédska. A Flatpak je takový ten typický způsob, jak IKEA balí ten svůj nábytek. Že prostě si koupíte nějakou skříň nebo stůl, který je zbalený prostě do takové ploché krabice. Tak tomu se říká Flatpak, s tím přišla IKEA, víceméně tím provedla revoluci v tom, jak se
dneska prodává, distribuje nábytek, tak Alex s tím, že chce provést zase revoluci v distribuci těch aplikací, tak si to pojmenoval taky Flatpak. On začal už někdy v roce 2007 experimentovat tenkrát s nástrojem, který se jmenoval Glik, který taky umožňoval nějakou vlastně instalaci aplikací napříč těma distribucema. Nicméně to nějak nevedlo k nějakému cíli, ale vzal si z toho hromadu ponaučení a někdy kolem toho roku 2012 se začalo diskutovat a pracovat na něčem, čemu se původně říkalo Linux Apps, což se potom přetavilo do toho XDG App. Ten samotný projekt se začal vyvíjet v roce 2014, takže to budou tři roky, co se vyvíjí. A pod tím názvem Flatpak a jak kdyby připravený do té, k nějakému širšímu použití, je od vlastně zhruba rok. Co se týče těch použitých technologií, má to hodně společné třeba s kontejnerama, takže pokud znáte třeba Docker, tak hodně těch technologií to sdílí. Nicméně Alex se snaží vyhýbat tomu názvu kontejner, on spíš používá název sandbox, protože z toho pohledu, jak to potom funguje, tak je to přece jenom trošku odlišné od toho kontejneru. A tam zásadní rozdíl je v tom, že ty desktopové aplikace typicky potřebují mnohem víc komunikují s tím zbytkem toho systému. Typicky, když máte nějakou aplikaci v Dockeru, tak je to většinou, že to je nějaká služba po síti a tak dále. Od toho samotného systému to zase tolik moc nepotřebuje. Zatímco ta desktopová aplikace prostě potřebuje třeba přístup k notifikacím, potřebuje přístup k souborům uživatele a tak dále a tak dále. Takže proto byla ten Flatpak upravený tak, aby vyhovoval těm desktopovým aplikacím. Na té úrovni toho kernelu se tam používají cgroups, ty jsou vlastně na to omezení těch zdrojů, paměti a tak dále pro tu aplikaci. Používají se tam na tu izolaci od toho zbytku toho systému, hlavně ty namespaces na úrovni procesu, ale i file systému a tak dále. Pak se tam používá ještě bind mounts, v momentě, kdy třeba vy chcete nějakou část toho softwarového systému té aplikaci zpřístupnit, tak přes to bind mount si můžete přimountovat do toho sandboxu. Používá se tam ještě SECOM na to omezení těch systémových volání a tak dále. Pak tam používá BubbleWrap, který se používá i v jiných kontejnerových technologiích. Ten BubbleWrap je takový orchestrační nástroj na ty kontejnery, který umožňuje jejich běh v neprivilegovaném režimu. Jako Docker kontejnery typicky běží pod routem, což pro desktopové aplikace je absolutně nepřijatelné. Ten BubbleWrap umožňuje právě tady běh těch kontejnerizovaných aplikací pod běžným uživatelem. Pak se tam používá OS3, což je projekt, díky němuž ten Flatpak získává schopnost vytvářet repozitář a potom instalovat, distribuovat ten samotný obsah toho repozitáře. Ten OS, který většinou ten obsah toho repozitáře rozbije na hrozně malé soubory, s kterýma potom řeší tu deduplikaci. A vy, když děláte třeba nějakou aktualizaci, abyste nestahovali celých 100 MB aplikace, ale stáhli jste třeba 1 MB, tak dále. To řeší všecko tady ten OS, který dělá, myslím, i nějakou deduplikaci na úrovni toho lokálního file systému, potom mezi těma staženýma aplikacema. Používá se tam dbus typicky na tu komunikaci s tím zbytkem toho systému. To znamená, když ta aplikace chce si o něco požádat, de facto celý ten systém těch práv je postavený na nějakém dbus API, které je definované, co ta aplikace třeba, co si může požádat, co nemůže, takže chce poslat notifikaci, má to povolené, pošle přes dbus notifikaci. Upstream se tam používá, ten upstream je formát, z kterého se vytvářejí takové ty pokročilejší katalogy aplikací, takže
Typicky si představíte v Linuxu, to může být třeba ten GNOME software, v Androidu to je třeba to Google Play, prostě katalog aplikací, kde máte někdy uložená metadata o té aplikaci, to znamená screenshoty, nějaký další popisek, můžou tam být třeba uvedené jako verze, z jakého zdroje to je a tak dále, a potom ty katalogy jsou schopné tady z toho AppStream formátu, který je vlastně posílaný jako XML soubor s tou aplikací, kdyby složit ten katalog, z kterého si ti uživatelé můžou instalovat. A pak ještě se tam používá i ten OCI formát, což je Open Container Initiative, kdy oni se snaží nějak sjednotit ten formát mezi těma různýma kontejnerovými technologiemi, tak aby ten Flatpak byl nějakým způsobem s tímto kompatibilní, aby se třeba do budoucna mohlo být jeden repozitář, kterou můžete instalovat jak třeba aplikace ve Flatpaku, tak třeba v Dockeru, tak podporuje i ten jak distribuci v tom OCI formátu. Jak to vlastně funguje? Jak jsem říkal, běží to v nějakém takovém sandboxu těma především těma namespaces odděleným od zbytku systému, což samozřejmě má za výsledek to, že v tom kontejneru musí být všechno, co ta aplikace potřebuje ke svému běhu. Že tam typicky potom vzniká taková ta duplikace, kdy prostě věci, které máte v systému, tak musíte mít i v tom kontejneru, takže ty aplikace potom mají větší rozměry, vznikají tam potom problémy s třeba, když máte bezpečnostní aktualizace, tak v tom systému těch verzí té knihovny třeba můžete mít několik, prostě klasické problémy bandlování. Nicméně tady to je částečně řešené tím, že ty aplikace používají takzvaný runtime, což je pro mě to běhové prostředí, ta platforma. Ta je zcela jako oddělená od toho samotného systému, ta prostě, vy si vyberete runtime, třeba když děláte GTK aplikaci, tak si vyberete runtime pro GNOME, když děláte QT aplikaci, vyberete si třeba pro KDE, a to je pro vás ta platforma. To, co je za systémem pod tím, to vás de facto nezajímá. A tady ten runtime vlastně stejně jako ty flatpacky může běžet, je izolovaný od zbytku, vlastně připojuje se, mantuje se do toho kontejneru a ta aplikace ho může využívat. Co, pokud něco v tom runtimeu není, anebo prostě ta aplikace vyžaduje nějakou jinou verzi, tak si to prostě může dát sebou. A pak tam existují takzvané portály, jak jsem říkal, že ten Flatpak má nějaký ten systém těch práv, kde ta aplikace může, nemůže, tak to se řeší právě přes ty portály, přes to typicky nějaké debus volání, které potom ty portály umožňují přístup do toho zbytku systému. A tady mám nějaké ty základní pojmy, jak jsem říkal, ten runtime, to je nějaké to definované prostředí pro běh té aplikace a v tom kontejneru se připojuje do user. A pak je SDK, což je vlastně ten runtime, plus k tomu máte věci, které potřebujete, abyste nad tím runtimem, no s tím runtimem zbuildili nějakou tu aplikaci, která na tom runtimeu běží. Takže tam máte nějaké prostě ještě nástroje pro sestavování a tak dále, devel balíčky a podobně. Ten samotný aplikační bundle, ta samotná aplikace se připojuje do lomeno app. To je to vlastně rozdělené ten runtime and app do různých těch cest. Z dnešního pohledu to působí trochu nešťastně, protože třeba když uvažujeme o tom, že bychom buildili flatpacky přímo z distribučních balíčků, tak to nemůžeme jak kdyby provádět automaticky už se zbuilděnýma balíčkama, protože tam nemáme ty aplikace nejsou typicky v tom app, ale jsou prostě někde v user, bin, share a tak dále. Tady se to vlastně nespojilo do jednoho z toho důvodu, že v té době, kdy Flatpak vznikal, tak neexistovala žádná technologie, která by napříč těma distribucema nabízela nějaké jak kdyby vrstvení nad sebe, že byste mohli mít ten runtime a na to byste mohli mít tu vrstvu aplikační vlastně a zapadlo by to do sebe do těch cest. Takže v té době Alex přišel s tím, že to prostě bude takto rozdělené ve dvou cestách.
No a pak jsou tam ty portály, jak jsem říkal, typické věci jsou třeba přístup k souborům, k tisku, k otevírání úvěry, snímky, obrazovky, upozornění, stav sítě a tak dále, přístup k zařízením. Třeba u toho ty portály jsou většinou implementované přes ten samotný framework, takže pokud máte, pokud děláte QT knihovnu nebo GTK knihovnu, tak oba tyto frameworky mají rozšíření na ty portály, takže pokud ta aplikace běží v tom Flatpaku, ten framework je schopný to rozpoznat a třeba když si v GTK aplikaci otevřete třeba nějaký, chcete si otevřít soubor, otevře se vám ten soubor, teda ten dialog pro vybrání souboru. A typicky prostě pokud to běží někde pod tím vaším účtem, přímo na tom systému, tak prostě dostanete přímý přístup k tomu file systému, k tomu domovskému adresáři. Tady de facto ta GTK to přesměruje ten požadavek, jak kdyby mimo ten kontejner, tam se tomu uživateli načte ten obsah, no, ten seznam těch souborů, ten uživatel si vybere úplně, v běžném případě si vybere soubor, ale ta aplikace samotná, potom jak on klikne otevřít, tak dostane přístup k tomu a jenom k tomu souboru. No, takže to je takové, z pohledu uživatele de facto ten, ani ta aplikace na první pohled nevidí, že nemá přístup ke všemu, protože vždycky dostane přístup jenom k tomu, k čemu vlastně ten uživatel s tím chce pracovat. Což má výhodu potom v tom, že uživatelé, ty tvůrci těch aplikací nemusí de facto ty aplikace upravovat, že se o to postará ten framework pod tím. Jak vlastně to vytváření těch aplikací funguje, člověk to může dělat přímo přes ten Flatpak příkazem build, nicméně tam to je takový ten manuální proces, kdy člověk musí vlastně jednotlivé ty kroky udělat. Pak existuje takový takzvaný Flatpak Builder, kde to můžete automatizovat, můžete si napsat takzvaný manifest, což třeba je obdoba spec fileu z RPM balíčku. Já na dalším slajdu potom mám ukázku takového manifestu. Tam de facto to je taková kuchařka příkazu, jak se má ten Flatpak sestavit, ta aplikace v tom Flatpaku. Případně třeba ten GNOME Builder, anebo nejnovější i KDevelop už mají Flatpak integrovaný přímo do sebe. V tom GNOME Builderu to funguje fakt hodně pěkně. Tam vy si můžete třeba, vezmete si, oni to mají dobře integrované s těma GNOME aplikacema, vezmete si třeba takový Nautilus, on vám naklonuje lokální repozitář s těma zdrojovýma balíčkama. Typicky už tam je i přidaný ten manifest pro to sestavování v tom Flatpaku. Vy si potom vyberete ten runtime a SDKčko, s kterým se to má zbuildit a prostě kliknete na zbuildit. Chvilku to chrustá a vypadne vám z toho hotový Flatpak instalační balíček. Takže toto tady to sestavování těch balíčků ze zdrojů se tady tímto docela pěkně zjednodušilo a hlavně to je dobré prostě pro ty nováčky, kteří prostě než se třeba naučí v tom GNOME pracovat s tím JH buildem, kde si musí prostě sestavit půlku GNOME, aby si potom mohli sestavit tu konkrétní aplikaci, tak je to obrovské zjednodušení. No, co se týče té anatomie té aplikace, jak jsem říkal, ta se připojuje do toho lomeno app, takže jsou tam metadata, kde jsou nějaké základní informace o té aplikaci a třeba o tom, co ona potřebuje ke svému běhu, že některé ty práva tam má jak kdyby explicitně uvedené. To typicky, když potřebuje přístup ke kompozitoru přes Wayland nebo k XCAM, tak to tam prostě musí být, jinak se ani nespustí. Pak v tom lomeno files jsou přímo ty soubory, které tvoří tu aplikaci, přičemž pod té složce bin jsou binární soubory. Pak je tam ještě adresář exports,
kde jsou potom přesně definované souboji, které se exportují jak kdyby mimo ten sandbox. Protože abyste třeba měli desktopového zástupce, někde prostě v seznamu aplikací s ikonkou a tak dále, tak prostě musíte exportovat z toho sandboxu tu ikonku, desktop file a tak dále. Nicméně, aby toto nebylo zneužitelné, tak prostě tam je přesně definované, co jsou to nějaké prostě jako soubory, které se nemůžou spouštět a tak dále. Jsou to prostě typicky, je to třeba ten desktop file, je to ikonka, je to nějaká možná ještě debug služba pro tu aplikaci. Tak toto je nějaký ten manifest, já doufám, že to aspoň trochu vidíte. Vlastně nahoře máte nějaké IDT aplikace, ono to tam je, aby to mělo unikátní název, tak je to vždycky org. Tečka, teď nějaký název toho projektu, v rámci kterého to je, tečka, a potom ten název té aplikace. V dalším kroku si definujete, jaký runtime to má používat, v dalším kroku, jakou verzi toho runtimeu, jo, SDKčko, jakým příkazem se to pouští, v dalším kroku máte nějaké třeba, co to potřebuje za přístupy, takže tady vidíte, že to potřebuje přístup k X-kám a k síti. A v dalším kroku už máte příkazy pro to sestavování těch samostatných modulů. Tady vidíte, tato aplikace nemá vlastně žádné závislosti mimo ten samotný runtime, takže se buildí jenom, máte tam jenom ten příkaz pro to buildění té samotné aplikace. A je to víceméně taky velice jednoduché, vy si tam určíte typ, že můžete mít prostě nějaký třeba archiv, který se stáhne a rozbalí, může to být klidně i gitovský repozitář, takže to prostě udělá před tou kompilací git klon toho repozitáře a z toho se buildí a tak dále. Pak tam máte to URL k tomu na archivu, případně nějakému tomu git repozitáři, pak tam máte ještě typicky nějaký hash, kterým je podepsaný ten archiv, abyste si byli jistí, že opravdu stahujete to, co chcete stahovat. A de facto takto to, pokud ta aplikace si tahá nějaké věci sebou, to znamená, že musíte vybledit ještě nějaké věci, třeba závislosti, na čem ta aplikace závisí s tím, tak de facto tam akorát přidáváte ty moduly. S tím, že postupně tam přibývají ty moduly a vy to jak ty závislosti jdou, vy to postupně buildíte, jako úplně poslední modul se zbuildí ta samotná aplikace. A to je všechno. Ty manifesty jsou relativně krátké, toto je teda jako extrémně krátký, ale většinou to je tak, bych řekl, v řádu desítkách řádků. Největší manifest jsem viděl asi 500 řádkový a to byl aplikace desktopového Telegramu, protože ta aplikace je naprosto neskutečně sestavovaná dohromady. To prostě člověk musí udělat hromadu jako hacku kolem toho, aby to v tom Flatpaku sestavil. Tam je to spíš chyba té aplikace, než by to bylo nějak složité. Co se týče těch dostupných runtimeů, tak už jsem mluvil o tom GNOME, který vydává už runtimey, které jsou postavené na Yoctu. Případně pokud máte nějakou aplikaci, která nepoužívá ani GTK, ani KDE, tak můžete si vzít ten Free Desktop, což je nějaký úplně ta minimální vrstva těch nejzákladnějších knihoven a všechno ostatní si prostě k tomu přidat. Ten GNOME Runtime, kromě toho GTK, používá i ty prostě další komponenty z toho projektu GNOME, které typicky v tom prostředí najdete a ty GTK aplikace používají. Ono to má, a ještě jsou tam prostě dané věci, které jsou třeba citlivé na bezpečnost, to znamená, máte tam třeba OpenSSL knihovna přímo v runtimeu, aby prostě si to nemuseli spravovat ti tvůrci těch aplikací sami, ale ty bezpečnostně citlivé věci byly v tom runtimeu, kde se o to stará ten samotný větší projekt a je to sdílené s těma ostatníma aplikacema.
KDčka už se tím taky docela dlouho přes rok zabývají, ale pořád to mají označené jako experimentální. Hlavně co zatím ještě neudělali, že to nemají verzované, takže oni mají nějaký jako rolling release runtime, což potom trošku podkopává ten cíl toho Flatpaku, to znamená mít stabilní prostředí pro tu aplikaci, které se pokud možno nemění v rámci té jedné verze. A prostě u toho KD runtime se občas stává, že mi tam něco změní a ta aplikace se není s tím kompatibilní, takže se musí buď upravit nebo prostě přebuildit. Ale říkají, že do nějakého měsíce, dvou by měly mít taky verzované a už označené za stabilní ty jejich runtimey. A pak ještě vznikají další experimentální, které jsou postavené přímo jako na distribucích, builděné z balíčku. Takže typy, třeba viděl jsem CentOS, OpenSUSE, HawaiiOS a podobně. Pak ještě k těm aplikacím a runtimeům existují takzvaná rozšíření. Že je hromada věcí, které třeba nejsou typ součástí těch aplikací a nejsou ani součástí těch runtimeů, ale ty aplikace na tom závisí. Ty rozšíření se instalují do předem definovaných cest v tom app a runtimeu, to znamená, ten runtime dopředu musí počítat s tím, že do této cesty může nějaké rozšíření mu něco doinstalovat, jinak to prostě nejde, takže musí se ti tvůrci těch runtimeů, těch rozšíření nějak domluvit, aby to bylo kompatibilní. A typicky se to používá třeba úplně od začátku na lokalizační soubory, takže aby ten runtime nebyl obrovský, tak jsme nechtěli, aby se do toho, v tom runtimeu byly prostě lokalizační soubory všech možných jazyků po světě, ale vždycky jenom ten konkrétní jazyk, který v tom systému máte nastavený. Takže jste si nainstalovali runtime, Flatpak se podíval, máte nastavenou slovenštinu, doinstaloval k tomu rozšíření toho runtimeu se slovenskýma lokalizačníma souborama. Dál se to začalo v nedávné době používat na vzhledy, co si lidi taky stěžovali, že vlastně ten runtime GNOME nebo KDE používá vždycky to výchozí prostředí pro ten systém, pro to prostředí. Takže pro GNOME to bylo je Advaita, pro KDE to je, si používá ještě ten Oxygen nebo něco jiného. No ale pokud máte nastavené nějaký jiný vzhled, tak ty aplikace prostě vypadají jinak než ten zbytek toho systému. Což se taky začalo řešit tím, že vlastně ty témata do toho runtimeu jdou doinstalovat pomocí rozšíření. Takže dneska už je nějaký asi minimálně pro to GNOME nějakých 8 nebo 10 nejpopulárnějších témat vzhledu zabalíčkovaných jako rozšíření pro ty Flatpak runtimey a můžete si je do toho doinstalovat a pak ta aplikace v tom Flatpaku vypadá stejně jak ty ostatní aplikace. No a mělo by se to používat taky na kodeky. To je další prostě věc, třeba to máme problém s Firefoxem, a Mozilla prostě řekla, že na Linuxu bude takto záviset na FFmpegu, což je věc, která je taková jako choulostivá na distribuci, protože samozřejmě v tom máte všechny možné kodeky a porušuje to všechny možné softwarové patenty. Takže třeba uživatelé na Fedoře si ten FFmpeg musí doinstalovat, ale jak se ho doinstalují do systému, tak ho mají všechny ostatní aplikace v nějaké předpokládané cestě k dispozici. Což samozřejmě tím, že ty aplikace nemají přístup přímo do toho systému samotného, z toho sandboxu, tak tady tuto možnost nemají. Takže se vymýšlí mechanismus, momentálně to funguje s GStreamer pluginama, a ne přímo s FFmpegem, kdy buď to bude zabalené jako rozšíření, anebo přímo ten Flatpak bude schopný najít prostě třeba ten FFmpeg v nějaké cestě a automaticky z něho udělat rozšíření, které se bude připojovat do toho runtimeu a de facto to tímto způsobem zpřístupní těm aplikacím v tom kontejneru nebo v tom sandboxu. Což je asi jediný způsob, jak to třeba ten FFmpeg v tom Firefoxu rozjet, protože My ho nemůžeme distribuovat, Mozilla ho taky nechce prostě distribuovat, takže byl by to takový jako deadlock bez tady tohoto. Potom, jak probíhá ta samotná instalace, nahoře mám zase takovým malým písmem uvedenou takovou tu opravdu manuální instalaci, která byla potřeba na začátku.
Kdybyste si tam stáhli první ten klíč, kterým byl podepsaný, podepsaná ta aplikace, pak jste si přidali ten repozitář, v kterém ta aplikace je. V dalším kroku jste nainstalovali to, tu samotnou aplikaci a v tom posledním kroku jste ji pouštěli. Takže toto samozřejmě pořád funguje. Je to taková ta nejzákladnější manuální instalace. Pokud jste neměli nainstalovaný ten runtime, co ta aplikace potřebuje, tak to jsou další dva příkazy k tomu. To už samozřejmě nebylo moc elegantní, takže se přišlo s nějakýma dalšíma možnostma a vznikly takzvané instalační soubory. Existuje tečka Flatpak repo, což je obyčejný textový soubor, který má prostě instrukce o tom, jak přidat konkrétně repozitář. Takže tam je prostě nějaké URL toho repozitáře, nějaký ten klíč a tak dále. Stejně tak vznikl ten Flatpak ref, což je zase soubor textový, jenom textový, prostě několik kilobajtů, který navíc nejenže ten repozitář přidá, ale ještě tu samotnou aplikaci nainstaluje. Takže tady ten Flatpak ref říká, stáhni tu aplikaci, nainstaluji a přidej repozitář, abych mohl do budoucna dostávat aktualizace. A potom ten Flatpak, .flatpak, což je asi takové nejtypičtější varianta nebo nejpodobnější těm klasickým instalačním souborům, že ten .flatpak obsahuje jak kdyby tu aplikaci samotnou. Takže to rozdíl mezi tím Flatpak ref je v tom, že Flatpak ref stahuje tu aplikaci během instalace, zatímco když už máte stáhnutý .flatpak, tak už je ta aplikace lokálně stáhnutá, vy jaká nainstalujete lokálně a jsou tam ještě instrukce k tomu, aby se nastavil ten repozitář pro ty budoucí aktualizace. Dneska to je integrované do těch grafických nástrojů, jak jsem mluvil o tom katalogu, třeba GNOME Software, tak GNOME Software už to podporuje asi v posledních dvou verzích. Takže vy si ten Flatpak poskytuje knihovnu lib Flatpak, aby ty aplikace, které to chtějí integrovat, nemusely prostě pracovat nějaké command lineové příkazy, ale mohly pracovat přímo s nějakým API. Funguje to prostě tak, že si stáhnete třeba ten .flatpak, poklikáte na něho, otevře se vám GNOME Software, tam máte ty informace o té aplikace se screenshotem a tak dále, odkud to pochází, dáte kliknout nainstalovat. Ten GNOME Software tu aplikaci nainstaluje a zároveň on se podívá, jestli v tom systému je ten runtime, co ta aplikace potřebuje, a pokud tam není ty informace o tom, jaký runtime to potřebuje a kde ho stáhnout v tom balíčku, v tom souboru jsou taky, což by typicky teď mělo být, tak prostě ten runtime to stáhne na pozadí a nainstaluje taky, aniž by ten uživatel prostě potřeboval někde hledat ten runtime a dodatečně ho instalovat. Takže dneska to je fakt jako instalace na dvě kliknutí, na rozdíl od těch prostě 5-6 příkazů. Jo, a podporuje to všechno. Podporuje to jak ten .flatpak, tak Flatpak repo pro přidání jenom samotného repozitáře, tak ten Flatpak ref. To samé de facto funkčně teď, co od nás udělal Honza Gerulich do KDE Discover, ten umí de facto úplně to samé. No, máte takové ukázky vlastně třeba, když si to otevřete, tu aplikaci potom v GNOME Software, tak tam můžete vidět, že tam je zvýrazněné, že ta aplikace běží v izolovaném prostředí, což u těch klasických RPMkových balíčků tam mít nebudete. Co se týče dostupnosti těch aplikací, to je nějaký takový základní výčet, takže samozřejmě tím, že to vzniklo kolem toho projektu GNOME, tak to v tom to nejdá, takže tam de facto všechny ty aplikace už jsou nějak zabalené pro ten Flatpak, nějakých asi 32 aplikací se napočítal, KD mělo před časem 19, teď už to možná bude víc. Document Foundation přímo poskytuje oficiálně Flatpak, LibreOffice ve formě Flatpaku, vždycky v té nejnovější verzi. My potom provozujeme Flatpakový repozitář, zatím spíš experimentální s Firefoxem,
že pokud chcete používat nightly verze, prostě každý den dostávat tu nejnovější verzi Firefoxu, případně tu developer edition, která byla postavená na alfě, teď je myslím na betě postavená, tak to můžete nainstalovat jednoduše z toho našeho repozitáře přes Flatpak. Navíc tam máme i tu experimentální Wayland-y verzi, takže pokud si chcete pustit Firefox nativně na Waylandu, tak ten tam máme taky ve formě Flatpaku. A pak jsou to hromada multimediálních aplikací jako GNOME, MPV, Spotify, PTV, GIMP pro Twitch, GIMP taky typicky v těch nightly verzích, stejně jak ten Inkscape. Ty internetové aplikace, vlastně Thunderbird, Skype, ten Telegram, těch vývojářské, MonoDevelop, to je další MonoDevelop, je vlastně dneska jaký patří už tím, že Microsoft koupil Xamarin, tak dneska ten MonoDevelop vydává Microsoft a oni už ten MonoDevelop oficiálně distribuují jako Flatpak. Tím, že vlastně udělá jeden instalační soubor, který prostě funguje na X distribucích. Co se týče té dostupnosti na těch distribucích, tak tady máte nějaký přehled, že Fedora byla první, která to nějak podporovala už od verze 23. A je to v Debianu testingu, teď by to mělo být v Debianu 9, už přímo obsažené, případně můžete nainstalovat do 8 z backportu. A je to i v Ubuntu od 16.10 a pak dál Arch, OpenSUSE, v Gentoo to je teda zatím jenom v experimenta, no, v neoficiálním overlay. A pak jsou dokonce dvě distribuce, Endless OS, která není zas tak moc známá, ale oni se zaměřují na ten rozvojový ty rozvojové země a prodávají přímo celé počítače, takové docela zajímavé, tak ty jsou v tom nejdál. Ty mají de facto samotný systém distribuovaný jako jeden image a veškeré aplikace nad tím běží už přímo v těch flatpacích, takže celý ten jejich obchod, kde mají prostě jako desítky a stovky aplikací i nějakých svých vlastních, co třeba my z těch tradičních distribucí neznáme, tak je dneska postavený celý na Flatpaku. To samé ten Solus OS, což je takový spíš méně známá distribuce, ale hodně pokroková, tak tam ten člověk taky oznámil, že budou mít nějaké předinstalované aplikace a pokud kdokoliv chce dostat do té distribuce nějakou dodatečnou aplikaci, tak prostě jediný formát, který budou podporovat, tak je Solus OS, Flatpak, sorry, no Solus OS. A pak je to ještě Alpine, no, to je spíš taková, jako řekl, cloudová distribuce, ale Flatpak tam je nově podporovaný taky. Co se týče té budoucnosti, ten Flatpak vznikl jako takový de facto decentralizovaná technologie, čím se odlišuje třeba od toho, od Snappy, což je to asi ten, jak řekl, konkurent nebo alternativa k tomu. Nicméně, vývojáři pracují na nějakém centralizovaném repozitáři pro ty open source aplikace. Vzniká to, když se podíváte na flathub.org, tak tam už můžete najít instrukce. Zatímco je teda v takové poloexperimentální fázi, nicméně už ten repozitář obsahuje jako desítky aplikací a těch runtimeů a rozšíření runtimeů, takže je možné, že do budoucna prostě bude stačit přidat tady tento repozitář. Zase to tam mají nějakým způsobem trochu hlídané, že to musí projít nějaký review. Nicméně i ten Flatpak má fakt výhodu v tom, že to je jednoduché nainstalovat odkudkoliv. Není potřeba nějaký centralizovaný repozitář, jak u těch balíčků. Pak ještě co my plánujeme, jak jsem tady mluvil o tom, že to rozdělení na to up a run není úplně šťastné z důvodu toho automatického vytváření Flatpaku z balíčku, tak plánujeme, ve Fedoře máme přes 1000 desktopových aplikací, které se hned tak na ten Flatpak nepřevedou, tak plánujeme prostě udělat nějaké automatické buildy, kdybychom měli nějaký Fedoří runtime a měli prostě sestavených těch 1000 aplikací a měli nějaký Flatpak repozitář, který by nemuseli používat jenom uživatelé Fedory, ale klidně jakékoliv jiné distribuce. Uh,
No, co tady na začátku říká, že ten je to hodně podobné, ale ten Docker, toto je čistě na desktopové aplikace a Docker je prostě víc na ty serverové. Neslyšel jsem o tom, že by tam měl být nějaký rozdíl výkonnostní. No, a běží to přímo nad tím kernelem, nad tím samým, takže je to rychlostně by to mělo být. Samozřejmě o tom se, já mám tady na dalším slajdu ty omezení, ono to samozřejmě není jenom samé jako plusy, a ono to bandlování a ty sandboxy má i své nevýhody, tak typicky, jak jsem říkal, je tam ta duplikace, to znamená, má to vyšší nároky na paměť a na prostor na disku. Samozřejmě dá se to řešit tím sdílením toho runtimeu, ten OS, který potom dělá nějakou tu deduplikaci na úrovni toho file systému, nicméně pořád to paměťově bude větší, než když tu budete mít tu samotnou aplikaci v balíčku a ta bude dynamicky linkovat na ty systémové knihovny. Tak to prostě je jedna z těch nevýhod obecně bandlování. Pak je to ta duplikace těch oprav bezpečnostních problémů, což zase plánuje se, že ty runtimey často budou vznikat z nějakých distribucí, to znamená, že se budou sestavovat z balíčku a to se dá potom jednoduše vyřešit tím, že pokud přistane prostě v té distribuci nějaká bezpečnostní oprava v balíčku, který je obsažený v tom runtimeu, tak se prostě automaticky spustí rebuild toho runtimeu a potom ta aktualizace, takže to je něco, co se dá docela dobře automaticky hlídat, pokud to máte postavené na té distribuci. No. Multiplatformně to je akorát na Linuxu, protože to pořád využívá jako technologie z kernelu a tak dále, takže to fakt. Takže to už by byla jako hodně velká abstrakce, aby to fungovalo i prostě na Windows a na Macu. A to dokonce není ani jako v plánu aby to běželo na BSD, protože to prostě používá jako cgroups, namespaces a to jsou prostě všecko kernelové věci, které jsou v Linuxovém kernelu. Prostě nejdou. Tak je. Prosím? Androidí? Tam by to teoreticky mohlo, ale zatím to jako nikdo. Lidi, sdílení, nastavení, zbytek systému. Kolik ještě mám minut, jestli, nebo už přetahuju? Jo, mám poslední slide. Takže ještě nějaké to srovnání s těma alternativama, takže o Snappy jste možná taky slyšeli. To hodně tlačí Ubuntu a vyvíjí to Canonical. To zásadně rozdíl je v tom, že to není určené jenom pro ty desktopové aplikace, ale pro obecně jakékoliv, oni to hodně používají třeba v IoT. Není to typicky jako container, který by měl prostě vlastní namespace a tak dále, ale je to prostě aplikace, která je izolovaná od toho zbytku pomocí toho AppArmor. A to si myslím, že je i nejzásadnější nevýhoda toho, co se týče té portability, protože oni to sice portovali na Fedoru, ale na té Fedora to AppArmor nepoužívá, používá se Linux. Oni nějakým způsobem plánují se Linux taky používat, že ho prostě nahradí, ten AppArmor nahradí se Linuxem a budou to izolovat se Linuxem, nicméně v ten moment to znamená aplikovat jak kdyby novou se Linux politiku, která se samozřejmě může být s těma systémovými politikama, případně s politikama, co si ti uživatelé nastaví a je to hodně, z tohoto pohledu to je hodně jako nahliněných nohou. Prostě, když jsem četl tu diskuzi těch vývojářů, tak jako bude to vyžadovat extrémně hodně nějakého automatického testování na hromadě různých distribucí a stejně si myslí, že se to prostě bude rozbíjet tady toto. Že z tohoto pohledu, no to je v určitých směrech flexibilnější, ale ta portabilita bude asi nebude úplně optimální. To je taky ten důvod, proč to dneska funguje de facto jaká na Ubuntu, na Debianu,
A s tím omezením, že to není sandboxované na Fedoře, jinak prostě ostatní distribuce jsou, nejsou podporované vůbec nebo nějak minimálně. Pak je tam i ta horší integrace do prostředí, že ono to neumí moc ty portály ještě, neumí to třeba sdílet to témátko nebo nastavit si to témátko vzhledu z toho systému a takové věci. A pak ještě existuje App Image, který je tady asi nejdýl, který se vyjíst na nějakých 10 let a to je jako vyloženě čistě bundlování, kdy vy si uděláte nějaký file systém, který si zabalíte do nějakého virtuálního disku, tu aplikaci nainstalujete jedním kliknutím, ta instalace spočívá v tom, že se to prostě někde připojí do nějaké cesty a připojí se ten virtuální disk a všecko, co ta aplikace na tom virtuálním disku. Mělo to ze začátku ohromné paměťové nároky, protože tam muselo být opravdu úplně všechno, prostě takže jednoduché aplikace měly stovky megabajtů. Pak to začali trochu řešit tím, že začali linkovat tak jako na některé věci ze zbytku toho systému. A řekli si, tak toto je skoro na každé distribuci, tak to nebudeme bundlovat, budeme to linkovat. Ale už je to takové nesystémové řešení, když si řeknete, ono to bude na x distribucích fungovat, a na této to, ale pak zjistíte, že na nějaké to prostě třeba nefunguje. Takže toto je ta nevýhoda App Image. Dlouho byla nevýhoda v tom, vlastně nemá to nějaký vlastní sandboxing, tak musíte používat třeba Fargel, což je dodatečně k tomu. Není to nějak zabudované do toho. Oproti Snapům a Flatpaku ten tooling byl hodně základní, což se v nedávné době trochu změnilo, kdy vlastně SUSE začalo podporovat ten App Image v Open Build systému, kde můžete vlastně to vytvářet z balíčku z OpenSUSE nebo z nějakých dalších distribucí v Open Build systému. A to je z mé strany všechno. Jestli máme prostor na nějaké dotazy. Momentál, no tam je integrace víceméně, když půjdete na ty stránky toho FlatHubu, tak tam si můžete stáhnout soubor, který je ten Flatpak repo, poklikat na něho, on se otevře se GNOME Software, tam dáte přidat. On se přidá a pak, když si začnete vyhledávat aplikace, tak oni už budou v tom katalogu. Je možné, že nějaká distribuce do budoucna ten FlatHub bude mít jak kdyby přednastavený. Jo, takže potom už nemusíte přidávat žádný repozitář a přímo to tam bude, tady v tomto. Ale tím, že ten FlatHub používá taky ten upstream, kterému ten GNOME software rozumí, takže on si potom je schopný sestavit ty profily těch aplikací z toho a rovnou to nabídnout v tom katalogu, když ten člověk ten repozitář přidá. Tak jo, to asi bylo, jestli už není prostor na další otázku, tak mě můžete tady odchytit klidně poté, teď je myslím přestávka stejně, že? Jo.